čau. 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 Ty brďo, to je úplně ready, na tebe. Jsi krásná. Jsi krásná. To říkali kluci? No, jakoby já jsem kluk, no. Jakoby, no dobrý, děkuju ti. Máš přítele? Máš přítele. Já jakoby přítele nemám, to je kamarádka. Čau, kamarádko. Čau. Se nechce moc kámošit. Tak se nechceš moc kámošit. Jsi kolik je let? Kolik je let? Mně? 17. Jsi taková hezká pandička. Jsi taková hezká pandička. To je kočka, ale tak dobrý. No, jsi taková kočka. Ty brďo. Řekni, jsem na starší. Jsem na starší. Kolik je tobě? Kolik myslíš? 12. 12. Ne! Brďo. Ne? 16. 16. Tak ty budeš velký kluk? No to já půjdu. Řekni, jestli má přítele. Máš přítele? Nemám. Už jo? Už jo. Aha, tak super. Tak a je příjemná. Řekni, jaký je první ideální rande. Jo? Jaký je tvé první ideální rande? Kamo, řekni, ještě dneska si musím vyprat ponožky. Nevím. Nemám žádný vysněný. Ještě dneska si musím vyprat ponožky, ale. Musím ještě vyžehlit. To nemusíš. Mekáč nebo KFko? Mekáč. Dobrý, tak půjdem na rande do Mekáče. Tak jo. Nemůže na číze. Chceš číze nebo double číze? Double číze. A chceš dva double číze nebo jednoho double číze? Dva. Ty jo, jsi docela nenasytná orangutanka. Ty říkáš taková hladová šelmička. Taková šelmička. Hladová. Hladová. A to se vyplatí. Chceš nakreslit, já umím hezky kreslit. No tak šup. Tak jdem kreslit, hezky se usmívej. Ale počkej, řekni, ať dá kočičku dolů, že musím vidět hlavičku, musím vidět. Ale dej kočičku dolů, já musím hlavičku nakreslit. Tak, řekni, uprav lásky. Uprav si lásky. A teď spolu budeme vzpomínat na starý částky. Teď spolu budeme vzpomínat na starý částky. Takže. Hlavičku na kamerku. Pořádně hlavičku na kamerku. Slečno. Slečno, halo. Ano. Tak. Jo, a směj se. A směj se. Tak. Řekni, pere se pračka na 60 stupňů nebo na 30? Co? Pere se pračka na 60 stupňů nebo na 30? Podle toho, jak moc chceš mít to oblečení čistý. Wow. To no, jakoby je dost ve špatném stavu, takže... Když hraš na 60, tak se ti trošku sekne to prádlo. To je dobrý. Kam odbíháš, lentilko? Kam odbíháš, lentilko? Pojď mi na kameru, musím tě nakreslit. Pojď mi na kameru, já tě musím nakreslit. Jejka, tak maluj kamarádku. Já musím namalovat tebe, protože se mi hrozně líbí, jsi taková hezká šelmička. Ty jsi hrozně okouzlila, víš. Ty brďo. Řekni, jsem okouzlen tým vzhledem. Jsem okouzlen tým vzhledem. Klidně bych si s tebou dal pivo s ledem. Dal bych si s tebou pivo s ledem. Dáme. Tak počkej, co s ním dělá? Co s tím děláš? Já to tady musím nějak poštelovat. Taky bych tě pošteloval. Co bych tě pošteloval? No tak. Wow. Kamo, ty třeba řekni, že nevíš, jak se dělají šneci. Já nevím, jak se dělají šneci, jak se dělají šneci. Já ti udělám šneky. Řekni, princezna, potřebuju dokončit portrét, ukaž hlavičku. Ještě nic. Princezna, potřebuju dokončit portrét, ukaž hlavičku. Nemůžu, vydrž. Kamo, začni třeba kamo zpívat. Skákal pes. Skákal pes. Přes ovec. Já mám takovou poruchu jako a trošku se mi špatně rozlišou geometrické tvary, takže jsem byl vám, kdyby tvoje oči byly třeba trojúhelníky. Tak to dík. Okay. Řekni, ale ty, ale fakt jsi hezká, jí řekni. Ale jako fakt jsi hezká. Jo, děkuju. Řekni, kořeny z tebe úplně vyndanej. To tě ani nenapíjí. Kořeny z tebe úplně vyndanej, ty. Kámo, začni třeba něco zpívat. Celé Česko panikaří. Mám koronu. Ok. Celé Česko panikaří, zasáhla nás korona. Jsi připravená? Vidím, že jsi nejvíc ready. Doporučuji ti nalít si vodu, kdyby náhodou tě to úplně položilo, a aby ses rychle mohla vzkřísit. Tak pojď do mě, tyhle. Jsi šikovnej kluk, ty brďo. Já vím, nejšikovnější. Není to tak hrozný, ne? No je to krásný. No že jo, mě chválila paní učitelka ve školce, když jsem byl malý. Čau. Tebe zná? Neznáš. Ty jsi nějaký slavný, ne? Netočil jsi něco s tím kořenem nebo tak? Kreslil ty lidi. Je, to je šikovné. Cože, ty kreslíš lidi? Chceš nakreslit? Jo. Tak já tě nakreslím, tak počkej, já si jdu pro papír. To bylo kasi hovno, že? Co? Teď oni jako by nevidíte, hrozně fany, žádný novinko to nebude. Oni mě nevidějí. Later.
No pojď, připrav už se na lepší. Kámo, počkej, nebo to vůbec nepochopí. Řekni jí, tak. Umím věšit budoucnost. Umím věšit budoucnost. Hovno, umím věšit minulost. A minulost taky. Řekni, teď se zamýšlím. Počkej, poslám ti tu energii. A pokud se nepletu, aha, tak v tu chvíli, když jsem byl nepletu, pryč. Tak v tu chvíli, když jsem byl pryč. Jsi řekla. Že nakreslím nějaký hovno. Je to tak? Je to tak. Počkej, ty jsi pochybovala o mých kreslících schopnostech, srnečko. Nikdy jsem nepochybovala, nikdy. Poprosím, palici na kameru. Mám rád. Šupni tam. Tak, sír. Vycejn ty klofáčky. Hermionko. Tak, to je vončo. Musím se soustředit. Pošli mi tu energii skrz tu kameru. Tam jsme to dojeli. Tak, krása. Boči vyval. Ještěrko. Boči vyval. Ty jo. Nemusíš mě ale sníst. Řekni, večeřila jsi? Jo, asi jo. Divím se, nevypadá to. Jsi taková hladová. Natáčíš na TikTok? No, jakoby, mám tam nějaké dvě videjka. Znám tě od tamtud. Ukaž nosní dírky. Ty jo, to jsou jeskyně. Tak. To jsou pořádný tunely. Kam se hrábe tunel Blanka? To jsou pořádný nosošťoury. Tak, bulvy pořád. Vyval bulvy. Bulvy vyval. Ty jo, pozor, ale ti nevypadnou. Vycejn ty tesáčky, to je vončo, ať to hezky nakreslím. Řekni, už jsem skoro ve finiši. Otoč trošku hlavou ta, do boku. No, pořádný ušáky máš. To je pořádný klapáky. Řekni, S tímhle výtvorem jsem nejvíc spokojený. Jseš ready? Jsem ready. Řekni, odpočítej si to. Paštíko. 3, 2, 1. Teď. Kámo, to vypadá jak Babiš, Primula a Vojtěch v jednom, kámo. Budeš vypadat jak Babiš, Primula a Vojtěch v jednom. To je výborný. Chceš se s tím vyfotit? Kámo, to vypadá nějaký kámo Babiš v 73.